Vítej na job portálu UTB. Abys mohl využívat portál naplno, je nutné se zaregistrovat. Vyber, zda jsi student nebo absolvent a klikni na registraci. Pokud jsi už úspěšně dostudoval a jsi absolvent univerzity, musíme tě prověřit, zda k nám patříš. S tím nám pomůže klub absolventů. Pokud jsi už členem, můžeš pokračovat. Pokud ne, zaregistruj se do klubu přes stack.utb.cz, kde vyplníš potřebné údaje. Po registraci v klubu absolventů zadej přihlašovací jméno, které jsi použil ve stagu, stejný e-mail, který jsi zadal také v klubu absolventů, potvrď heslo a registrace je tvoje. Pokud jsi student, použij k registraci své univerzitní uživatelské jméno a heslo, které používáš například do stagu nebo Office 365. Další postup je pro studenty i absolventy stejný. Souhlasem potvrdíš podmínky používání portálu, což je důležité proto, aby tě mohli personalisté s firem kontaktovat. Od úspěšné registrace tě už dělí jen pouhé 4 kroky. Nejprve vyber primární obor, ve kterém hledáš uplatnění, a klidně doplň i další, které jsou pro tebe zajímavé. Vyplň hledaný typ spolupráce a místo výkonu práce. Vybrat můžeš konkrétní města, kraj nebo celou republiku či zahraničí. Ve druhém kroku si portál automaticky natáhl všechna tvá studia na naší univerzitě. Stačí jen potvrdit jejich správnost. Pokud jsi studoval i někde jinde, můžeš své vzdělání doplnit sám. Jestli se chceš pochlubit absolvovanými kurzy, získanými certifikáty nebo svou závěrečnou prací, zde je to správné místo. Tady už to začíná být o tobě a tvých dovednostech, které jsi dosud získal, a to nejen během studia. Po tvrdých dovednostech následují ty měkké, které ukážou, jaký jsi, v čem jsi nejlepší a co je pro tebe typické. Můžeš přidat i zdůvodnění, proč si myslíš, že je máš. Dovednosti zadávej pečlivě. Podle nich firmy uvidí, do jaké míry jsi vhodný kandidát na konkrétní pozici. Nezapomeň na své jazykové dovednosti, včetně úrovní, řidičský průkaz a další tvé pracovní zkušenosti, protože vše se počítá. A na závěr to nejdůležitější, tvé kontaktní údaje. Můžeš prozradit ještě víc, a to tehdy, když si vybereš 3 faktory, které jsou pro tebe v práci důležité. Pokud si o sobě nezdělil všechno, můžeš využít sekce další zkušenosti, zájmy a záliby. Nebo si vytvoř vlastní sekci, kterou můžeš pojmenovat například výstavy, úspěchy a ukážeš tak svou jedinečnost. Gratulujeme, jsi úspěšně zaregistrován. Co všechno job portál umí a jak jej co nejlíp využít, nalezneš v následujícím videu.